taky. Aby měli jsme hodit i tomu druhému, aby měl trochu. Jo, no, za ten... No, právě si říkám. Bezpečně teda. Ježiši. Tati. Erik, proč jsi to hodila? Jsi neinteligentní. Kape, pusto. Kape. Pojď se na to. Tati. Tati. To je hnusnej pes. To je drsný teda. Za to fakt nebezpečný. Čape, ty jsi dobrý teda. To je vaštivej pes. To je hnusnej pes. Máťo, pozor, Matisku. Prvně vylez a teď ho vytáhni za ten klacej. To je vošklivý pes. Ježi, běž ty. Ne, už ne. Ne, už to ne. Proč už ne? Já mu nás nevidí. Jo, vidí. Probojíš asi jinej. Ale dívej, má dobrou taktiku. To je hnusný pes. Ježiš, teď jsem je ztratil. To je hnusný pes. Jo, už to neháš teď dětka. Dívej, jak ho píkaně. On mu dělá prostě to. Zezadu. Je dobré, to dělá inteligentní. Hele, vidíš to? Dělá na něho klíčky. Ne, on to bojí. Tati. On už to nehaš teda. Jo, už mu to tam nikdo nehaš.